moc budu není, a to ráka. Hej, to žále, už jsou tak potvá. Až do kože. Išla jsem já za masára. Masára. A celá se porezala. Až jí byla, ach můj bože. Ach můj bože. Kdo mi teraz odpomože. Thank you.
slunečko, dobré je, dobré je. A kdože nám ho naleje, naleje. Naleje nám ho svatý Jan, svatý Jan. Bože, Kristus Pán, Kristus Pán. Naleje nám ho svatý Jan, svatý Jan. Požehná nám ho Kristus Pán, Kristus Pán. My jsme vínečko pijali, pijali. Panu Mariu vzývali, vzývali. Panu Mariu žarošku, žarošku. Našu patronku moravsku, moravsku. Panu Mariu žarošku, žarošku, našu patronku moravsku, moravsku. Krajinný ráz mikroregionu je dán nivou řeky Olšavy, náležející k Dolnomoravskému úvalu, ohraničenou Prakšickou vrchovinou na severu a Hlučskou pahorkatinou na jihu, dále se zdvihajícími kopci Bílých Karpat. A vítám už nyní čelo dalších zástupců a tím je Vlčnov. Tam přichází pan starosta, nesoucí prapor obce, pan Jiří Matušík. Místostarostkou obce je paní Marta Mošková. Dobrý den. No a vidíme také bývalého pana starostu, pana Pijáčka, který nyní působí na krajském úřadě. Vlčnovská děkovka, Vlčnovjané, ta má už více než 130 letou tradici. Za tu dobu se tady vystřídalo několik generací hudebníků. Základ dnešní vlčnovské dechovky tvoří hlavně mladí a nadšení muzikanti z Vlčnova a blízkého okolí. A vedle dechové hudby Vlčnovjané působí také mužský sbor, který byl založen v roce 2003 a má 23 členů. Ve Vlčnově. Perpetuál má lidové písně z celého Slovácka, ale hlavně z vlčnovského regionu. Snaží se udržet lidovou píseň živou, bez úprav a uměleckých zásahů pro další generace. No a co zajímavého a typického nám do Uherského Hradiště tento končící, právě odcházející mikroregion přináší průže s folklorem celého mikroregionu, všech obcí od nejmenších až po nejstarší, ukázky krojů a také gastrospeciality mikroregionu, jako je chléb se sádlem a cibulí, škvarky, slanina, klobásy a také minerální voda, slatina. Na znak Muchlovic je to štít obecního.